pondělí Reddit, tradiční kombinace. Zdravím všechny fotbalové faninky a fanoušky, já jsem Vojta a vítám vás opět na naší komunitě, kde posíláte vaše příspěvky nebo nějaké reposty, nad kterými se společně pobavíme. Budu moc rád, když pro dnešní Reddit dáme alespoň 2000 lajků a pojďme se vrhnout do toho, co se tady za poslední týden objevilo. Před asi rokem jsem stavěl jeden v Minecraftu, který jsem potom chtěl poslat sem. Strávil jsem na tom minimálně 100 hodin a chyběl mi už jen interiér. Bohužel jsem o svět přišel a až teď jsem našel jen tyhle fotky, tak snad oceníte aspoň z toho, co mám. V tady byl celkem jako přehršel takových fotbalových věcí z Minecraftu, ale na to se rád podívám, protože tohle je uh, čisto, čistě originál, tak tohle vypadá moc hezky, popravdě. Tady ještě, jak, se to, jak to bylo rozestavené, i zvenku ty kráso, tak to muselo dát fakt jako práce. Vůbec se netím, že na tom někdo stráví 100 hodin. Mě jako dostává, jak strašně moc je vlastně uh, tady ten Minecraft prostě populární. Ta hra je prostě už x let stará a pořád, pořád, pořád jede. Pořád je populární, spousta lidí hraje, na YouTube jsou z ní spousty videí, které mají neskutečná zhlédnutí. Je to geniální, je to vlastně Lego v počítači, ale je ještě lepší. Babička, ty jsi ale fešák, po tobě musí ty holky letět. Já... <laughs> <laughs> jako je fakt, že prostě zrovna tomuhle uh, pánovi fotbalistovi nebylo asi na ten obličej tak naděleno jako do nohou, ale myslím si, že potom asi neměl problém najít nějakou partnerku, co? <laughs> Jack Grealish at the England Camp, is he asleep? No, I'm pretty sure he's dead. <laughs> jako to je fakt dobrý pařmen, já jsem viděl spoustu záběrů s tím, jak on slaví ten titul už jako pátý den v kuse a vypadá to, že celkem bez přestávky. Jak tam klopí jednu vodku za druhou a další srandy. Jako fakt musíme říct, že si to jako reálně fakt asi užívá nejvíc celého týmu. Z oficiálního účtu Southamptonu, tak jsem zvědav. Dobře, jasně. A teď šup, pojďme že do toho. Hold up. wait a minute. Something ain't right. <laughs> <laughs> no, no, no jenom, že to je tak jediné, z čeho mohou mít po této sezóně radost, že jo? Z Championship to asi nebude. Letěl do Manchesteru, aby viděl Ronalda. Ronaldo nebyl v základní 11, nebyl, nebyl vůbec na hřišti. Podporuje Portugalsko, Maroko vítězí. Podporuje Chorvatsko, Argentina vítězí. Fandí Francii, Argentina vítězí pod fandí Interu a vítězí Manchester City. Má fakt smůlu. A teď jako jsem konečně povedl alespoň to první, potkal se s Ronaldem, viděl jsem několik záběrů, jak si to brutálně užíval. A vůbec se mu nedivím. Já si myslím, že všichni, co se tady na tohle video díváme, byť ho třeba nemáme rádi, jsme si sakra fotečku asi dali společně s ní. Liverpool, when they realized that there is no Real Madrid in the Europa League. <laughs> Ronaldo ohromil fanoušky hetrikem. Tohle se mi stalo, když jsem si zapnul World Cup. Ronaldo hrál celý zápas za moje Portugalsko. Tak to si děláte srandu. Víme, že je FIFA rozbitá, ale že až do takovýchhle jako extrémů. Mm, <laughs> Aspoň by měl ten World Cup, že jo? 23-letý Julian Alvarez se stal prvním hráčem historii, který během jedné sezony vyhrál mistrovství světa a navíc získal treble. Tak ono už jenom jedna z těch věcí je velmi nepravděpodobná, navíc když se ten World Cup hraje jednou za čtyři roky. Je to zajímavá statistika každopádně, že to nikomu jinému do té doby nepodařilo. A Vlastně ve 23 letech si může dát takhle jako faječku na fotbalovou kariéru a klidně skončit, že jo. Když si uvědomíš, že už je to 9 let. Real Madrid 2014 Champions League, ty jo, tak to už je ale jako hodně obměněný tým, jakože z velké části. Udělal jsem dva návrhy na obal nového FC24, jak se líbí, no, I její FC24, ty jsem zvědavý, koho budou mít na obale. Já, to, jako vypadá to krásně, jako bylo by to moc hezké, kdyby to tak bylo i s jedním i druhým hráčem, ale předpokládám tam Bapého teda. Nevím, jestli se mám těšit nebo bát, protože těžko říct, co jej přinese, ale myslím si, že to bude velmi brzo, co už budou nějaké trailery a podrobnosti. FK Jeseník 3.1. Závřek na Moravě. Zápas, který, máme jeseník, který mému jeseníku zřídil vítězství v krajském přeboru a postupu do divize. Zápas měl skvělou atmosféru díky našim jeseníckým ultra za piru. Tak to jo, to je boží. Jako mohl bych teda do vesnického fotbalu, ale když už to na mě tady vyskočilo, tak to je bomba. Možná to tam dám znova, protože takovéhle momenty prostě to člověk rád vidí. Já v Buchlovicích zažil vlastně vítězství první B třídy a taky jsme to mohutně slavili. Všiml jsem si, že tu dlouho nebyl žádný gol. Eurofinále 90. minuta 11, 1 neměl jsem co střet, tak jsem mi napálil. No, gol, ty se ty jo, krásně, krásně. Z takové dálky to jako ve FIFA moc nepadá, že jo. Cristiano Ronaldo s tím číslem 23 docela vtipnej, ale ty tak to byla dobrá půmelice. Pěkně. Kámo, co ty kapesníky tam? Hmm. Staré dobré časy, den, now, jo, ale jako nemyslím si, že je to zas tak špatná generační obměna. Jo, prostě je to taková ta nostalgie. Já si myslím, že my se vlastně dostáváme trošku do té situace, kterou mají třeba naši rodiče, nebo prostě ti bývalí fotbalisté, které vidíme třeba ve studiích, kteří obdivují třeba Ronaldína, nebo ještě dřív Maradonu, nebo takovéto hráči, že prostě vy, jak je vidíte celý svůj život, nebo spíš prostě v tom útlém věku, tak je máte prostě jako totální idol. A i když třeba někdo pak objektivně může být lepší, tak prostě vám to nedá, abyste si řekli, jo, je to tak, prostě pro vás bude v srdíčku prostě úplně jiný hráč. Jo. Z Facebooku finálový zápas. Mistrů 94, 95, Funderstad, Reitziger, Bla, blind, Debor, Raikjar, David Sedor, Litmahanen, Finidi, Debor a Overmars ty, to jsou jako mega legendy. Tady Desai třeba, Maldini, Baresi, Ježíš Maria, to to jsem ještě nebyl rok na světě, ale to, že jsem to nemohl vidět. Ledimku, Koprava, Belgie, jedno, no, to, to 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 jsem Viděl, no. <laughs> to, taky to na mě vyskočilo, protože jsem měl samozřejmě vsazeno na Belgii, že jo? Jako koho jiného jsem si mohl vybrat. Že? Poslední dnyž ze života Jacka Graylishe. Zisk treblu, následné oslavě v Istanbulu, pařba na Ibize, a triumfální jízdu, oslava s fanoušky, další kalba v Manchesteru. Jsem říkal, ten prostě, ten se nezastaví až do začátku další sezóny. <laughs> Podobnost čistě náhodná. A abych se přiznal, tak zas tak podobní mi teda nepřijdou. Konrad Leimer přestupuje do Bayernu Mnichov, to si myslím, že je docela zajímavá posila. Tak to je takový ten hráč, o kterém jako moc neslyšíš, ale hraje pravidelně v ve skvělém německém klubu a Bayern prostě má tady tyhle ty schopnosti, že sežene prostě někoho zadarmo nebo za fakt slušnou jako nízkou cenu, že oni prostě nepotřebují dávat moc peněz do posil nebo celkově do investovat do toho kádru a stejně dotáhnou prostě skvělé hráče a ještě vytáhnout prostě z toho jejich jako ne průměru, ale prostě tu jejich kvalitu ještě jsou schopni posunout a to je prostě, to, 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 to Bayern to prostě umí. Týmy, které vyhrály Treble, Liga, Pohár a UEFA Champions League. Letos to byl teda Manchester City, 1920 Bayern, 14-15 Barcelona, předtím Bayern, Inter, Barcelona, Manchester United, PSV, Ajax a v roce 66 a 67 Celtic Glasgow. To už je teda hodně dávna historie. Zapnu si kariéru a tohle, to, to je klasika, prostě takovéto věci. To, to, zapneš kariéru a to už jako spíš tě překvapí, když nějaká ta fotka bude celá správně. Football, no. Money, no. Chill and fun life in Miami tak co jiného by si taky ten mesošek už zasloužil, že jo? Nemyslím si, že tam bude nějaký propastný rozdíl mezi Hilalem a Miami, ale nevím teda. Nesledoval jsem to, ale každopádně se mu tam bude hrát. Dobře, já si myslím, že on si to vybrali, protože to prostředí je takové jako... Nechci říct stejné jako ve Španělsku, ale jako dost podobné si myslím, že v tom Miami ten život může být. A jeho se tam určitě bude žít lépe než v Hilalu někde tam, nebo třeba co, co já vím, co to je za město, ale, ale prostě tam asi, jako nevím, abych tam asi nechtěl. I když jo, na rok si tam čuk, čuknout, vydělat si takové prachy a pak zmizet to jo, ale i tak těžký život podle mě v takových místech. Kane versus El Favor, Ronnie Foden, <laughs> 29-4 roky UEFA Champions League Finals a tento má trofej. <laughs> Tohle mi písko rozhočí, v doteď nechápu. Kaž. Jo, tak to jsou takové ty klasické prostě skripty, no. Barcelona dnes zveřejnila novou podobu dresu. Ve znaku klubu se nově objevil diamant v úvozovkách. Pictorem ve znaku má být inspirován ženským týmem. Gratulujeme v skutku originální. Mm, to je jako, to, to koncert tři sestry asi bude. Vrankář Milan Borchan po posilu bratislavského Slovana. Mm. Ty jo, reprezentant Kanady, ani nevím přímě, kde chytal předtím, jako zní to zajímavě, jako, pf, dobré. Titul bez prohry. U, U19 starší dorost, pěk ty vole, jako 117, 8 skóre je dost jako přísné teda. Messi střelil ve své kariéře gol v každé minutě zápasu, chybí mu už jen gol z první minuty. No tak střelil gol v každé minutě, nebo mu chybí gol už z jedné minuty? Takže nevstřelil gol v každé minutě zápasu, ne? Jako to z toho vyplývá. Ano, o tom jsem mluvil, Spíce konečně setkal se svým idolem. FIFA, jako toto je, co to vypadá, kdyby měla nějaké družičkovské šaty, ty jo. Věděli jste, že v dvě finále Ligy mistrů v Istanbulu 18 let od sebe, Carson vyhrál obě, kdy hrál jeden zápas za 18 let a porazil oba bratry Inzaghi. OK. Jo, tak ale to jsem vlastně zahlédl, to jsem vlastně zahlédl, jo. Že tady tenhle ten borec vlastně, on, on fakt jako zač si ty chytal jeden jediný zápas za celou dobu, to, to jsem viděl. Liverpool se konečně zbavil toho Nabího Katy, a to celkem chápu, to byl jako jeden z největších flopů, co pod klopem vlastně dotáhli, to se jim moc nepovedlo, ale tak prostě to nejde ani vždycky vybrat toho hráče správně, to prostě. Netrefíte se prostě docela běžně, že jo? Nejlepší trio v historii fotbalu, Messi. <laughs> Na jakém místě skončí naše česká reprezentace? Co se týče jako kvalifikační skupiny, předpokládám. No, ty jako máme to rozehrané fakt jako dobře. Nás čekají dva zápasy doma proti totálního outsideru, což by bychom měli dát, jako tam spočítám 6 bodů. Myslím si, že v Polsku nevyhrajeme. Tam jako. Ale remíza je podle mě reálná. Ovšem bude rozhodovat ten dvojzápas s Albání. Já si myslím, že máme na to být první. Jako já fakt, fakt věřím tomu, že klidně z té skupiny můžeme odejít jako první, protože oni jako Poláci to taky nemusí dát jako všechno bez problému, že ho můžou někde taky ztratit. A já, já věřím tomu, že jsme první. Věří tomu velká část Redditu i tomu druhému místu to, to páté místo tady je hodně vtipné, jako. To jako to se ani stát reálně nemůže, jo, už teď podle mě. Kdo vyhraje Balondo, d'Or 2023? Tady se rozjeli nějaké anketky, jo. Bape, Haaland, někdo jiný, nebo tady Haaland, Messi. Jako já si myslím, že upřímně jako Messi na to má samozřejmě velkou šanci také, ale já si myslím, že vyhraje Haaland upřímně. Jako můj typ je Haaland, podle mě by si to jako zasloužil. Vzhledem k tomu, že má sedm zlatých míčů, tak si myslím, že jako i tohle trošku bude hrát na tu notičku, že, že, by, že by měl jako ten nastupující hvězdný útočník nové generace dostat tohleto ocenění spíš než on. Za mě největší škoda je, že tehdy ho nedostal Virgil van Dijk. Podle mě měl dostat tehdy Virgil tu trofej, tohleto ocenění, protože v tu dobu byl prostě fantastický a už se zase prostě třeba deset let nemusí stát, že se bude vůbec řešit, že by to mohl vyhrát do bránce. Nevím, prostě myslím si, že to byla zásadní chyba, že by to strašně zvedlo tu hodnotu té trofeje, protože takhle ji prostě pořád dostávají jenom útočníci, když nebudu brát třeba modriče, tak to bylo jako, že jo, dobře, ale, ale, stejně prostě vždycky to bylo dané nějakou trofejí z velmi silně ovlivněnou nebo něco takového a tady mohla být ta situace, kdy to mohl vyhrát do bránce a to už se třeba nemusí teď jako nikdy opakovat, že jo, od Kanavára někdy z roku 6 vyhrávali pořád jenom Ronaldo Messi a teď teda se do toho začali vkliňovat další hráči, ale jako za posledních třeba 3-4 roky, že jo, ale nevím, no. Doufám, že to bude Haaland, asi upřímně. Tak jo, to si myslím, že pro dnešní Reddit už je všechno. Já doufám, že jste si ho užili, pokud ano, tak samozřejmě nezapomeňte na palec nahoru, jak jsem říkal v úvodu. Pokud ještě neodebíráte můj kanál, rozhodně dejte odběr tomuhle kanálu tady dole pod videem. Mrkněte dolů do popisku, protože tam najdete důležité odkazy, které by vás mohly zajímat, jako je můj druhý kanál Cage Dragon, moje sociální sítě TikTok, Instagram, a nebo také nějaké ty odkazy třeba na sport fotbal, kde můžete nakoupit za skvělé ceny super fotbalové vybavení. Teď už se s loučím doufám, že se uvidíme i u nějakého příštího videa.